Zdravím, já jsem Super Kavaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes to bude informační video a vrátíme se k tolik slibovaným změnám vozidel a také samozřejmě k připravované aktualizaci 1.22, respektive k tomu super testu. Už jste patrně viděli mé video, které pojmenovávalo změny u dvou vozidel, a to je 279 Airco Objekt a Chieftain. No a teď se pojďme podívat na ty ostatní stroje, protože i u nich je to docela zajímavé, byť ty tanky už nejsou tak sledované jako ty dva, co jsem zmínil. Kromě toho, že samozřejmě v rámci 1.22 updateu by měla dorazit britská kolová střední vozítka, tak máme tady novou sezonu Battle Passu, styly pro Objekta 140, pro M5Y a pro Jagdpanzera E100. Určitě někdo z nás to využije, myslím si, že na 140 a na Jagdpanzera určitě. Nějaké změny map nás čekají a tak dále. Zajímavá je i ta mechanika, která umožní těm převráceným vozidlům se po uběhnutí určité doby samostatně převrátit zpátky. Což sice nebude takové jako úplně realistické, ale myslím si, že než abychom chtěli nějakou realistickou záležitost ve vodku, která je spíše arkádovka, tak raději pojďme hrát a pojďme se zase vrátit na pásy a raději bojovat na bojišti, než koukat, jak to dělají ostatní. No a teď k těm navrženým změnám u vozidel. Týká se to prémiových vozidel, pětky až osmičky, standardní vozidla, případně tier 10 a vozidla za odměnu. Vozidla za odměnu, to už jsme si popsali v tom předchozím videu. A teď se pojďme podívat na prémiová vozidla. Který se to týká? Máte tady Patriota, respektive T26E5, to samé Liberté a Liberté bez Liberté, T25 Pilot, Sotrv 81 neboli Primo Victoria, Centurion 5.1, Rak a FV4202 a nakonec Želvák Turtle Mark 1. Osobně si myslím, že Patriot tento potřebuje jako sůl, Liberté určitě mu to nezaškodí, T25 Pilot je to tak špatné, že snad nevím, co s tím chtějí udělat, aby to bylo hratelné. Primo Victorka, to je spíš jako nuda, ale určitě potřebuje pomoc. Centurion 5.1, také si myslím, že by snesl nějakou pomoc. FV4202, to je úplná jako super tragédie, takže to by také potřebovalo vylepšit. No a Želvák, jsem zvědav, co mají s ním v plánu. Řekl bych, že ten stroj není nehratelný a z těch všech všech dalších strojů, které už jsem tady pojmenoval, tak si myslím, že ten možná potřebuje pomoci nejméně, ale třeba to vidíte jinak. Pojďme tedy na změny u těch prémiových vozidel. Patriot, zvýšení maximálky na 45 km za hodinu, to by bylo určitě záhodno, skoro o 5 km. Navíc, to si myslím, že by sneslo 2 km směrem vzad, fajn. Máme tady nějakou ještě sníženou, nebo respektive zlepšenou přesnost, nebo sníženou nepřesnost, jak chcete. Potom zrychlení otáčení korby, takže rychleji by se ten stroj otáčel 35 stupňů za sekundu. Přesnost jako taková o něco a čas zaměření o 0,2. Trošku bych čekal, že třeba to dělo dozná trošku změn, že nebudete mít takové flusátko, ale dobrá. Rozhodně ten stroj to potřebuje a nemyslím si, že by ty změny byly nějak jako zásadní, že by to najednou bylo nějaké super vozítko, ale alespoň že něco. Pojďme na Liberté. Rychlost otáčení korby zvýšená, dohled o 20 metrů, to je super, to je hodně dobré, 390 metrů, takže tam si už s dohledem skutečně poradíte, tam můžete mít pěkná čísla, pokud budete mít vybavení a posádku. Čas zaměření o hodně dolů, o 0,4 sekundy, to si myslím, že ten stroj rozhodně potřeboval, protože nemá nějakou velkou alfu, nemá DPMko, pak ještě rozptyl při otáčení věže, OK, ale to asi není zásadní problém. Myslím si, že čas zaměření, dohled, to osobně považuji za důležité, ale i to otáčení korby, takže Liberté určitě fajn. Pilot, jak jsem říkal, je to tragédie na pásek, takže T25 Pilot, průbojnost zvednutá o 16 mm, to si myslím, že je docela dost na 208, to je v podstatě taková spodní hranice toho dnešního, co vlastně metka osmičková mají, takže to je dobré. Klidně se mohli odvázat a dát to o 22 mm, ale to už by jim asi hráči moc nadávali, nevím. Každopádně lepší než nic, konečně je to na těch 200 mm. Potom zvýšená penetrace na goldech. Tady bych to trošičku skritizoval, protože základní munici boostnou o 16 mm a prémiovou o 25. Úplně nechápu tady tenhle ten krok.
protože jako s premiákem snad nechcete tolik střílet premium munici, no ale 268 pen je samozřejmě už o něčem úplně jiném. Potom ústěvá rychlost u standardních granátů zvednutá na stále bídných 920 metrů za sekundu a u těch goldů o 79 metrů za sekundu na už relativně solidních 1100 metrů za sekundu. Takže určitě u pilota fajn, on je jakoby rychlý, armor se nedal předpokládat, že by VGčko dodalo, takže dobrá, dohled máte, tak snad to půjde. Možná, že i to chování děla by mohli trošku zlepšit, lepší než nic. Centurion Mark 5 1 Rak. Tady je změna opravdu malinkatá, rozptyl za pohybu a při otáčení korby, to v podstatě nestojí ani za řeč, bohužel. Malé změny se dotknou také Primo Victorky, neboli Setter 81, opět rozptyl za pohybu a při otáčení korby o 0,06. Proč? Proč tak málo? Proč tak málo změn? FV4202, to je bída na pásech a tady se dočkáme v podstatě jenom dohledu o 10 metrů na 400 metrů a doba nabíjení o půl sekundy. Takže tím pádem nám vzroste DPMko, ale myslím si, že třeba chování děla u tohle stroje, na to by se VGčko mělo také zaměřit, také podívat. Možná, že i maximální rychlost, protože ono to není dvakrát takové nelenivé, je to spíš takový jako lenoch britský, takže škoda, škoda, mohlo se do toho sáhnout více. No a pak želvák, maximálka se zvedne, super, na 25 km za hodinu, což si myslím, že je hodně fajn. A stejně tak se zvedne rychlost couvání, sice jenom o 2 km, ale bude to už alespoň 12 km za hodinu. No, pokud byste tady dali turbo, tak si myslím, že už to může být docela dost zajímavé. Ale ta rychlost je fajn, že ji zvedli. Potom tady máme průbojnost se základní municí zvednutá na 240 mm, což si myslím, že ze současných tedy 224 už dává nějakou možnost. Přece jenom je to TDčko, nemáte otočnou věž, je to pomalé. Potřebujete mít schopnost prostě prorážet na první dobrou ty tanky. Na prémiové munici zvednuto o 17 mm, opět jakoby větší nárůst u prémiové munice, to se mi úplně nelíbí, ale 270 pen samozřejmě je daleko lepších než nějakých 253. Takže želvák určitě z tohle profitovat bude a ještě je tady masivní, skutečně masivní nárůst u ústěvé rychlosti, jak u standardních, tak u prémiových granátů. U standardních je to o 258 metrů za sekundu na 1050 a u prémiové munice o 209 metrů za sekundu, tedy rovných 1200 metrů za sekundu. Dobře, dobře, takže s větší rychlostí pojedete do boje, budete mít větší peny na základní munici na prémiové a ještě se zásadně zvedne ústěvá rychlost. Asi více s tímhle s tím strojem nepotřebujete. Sám jsem zvědav, jestli tyhle ty změny projdou, tak želváka půjdu i hned zkusit, protože tohle mě zajímá. Navíc mám pocit, že mi tam chybí ještě 3 značek na děle, tak možná, že by se pak dalo uvažovat o nějakém tom větším hraním želváka. A asi by to byla i větší zábava. A teď se pojďme podívat na další změny, tentokrát u strojů ze stromu. Takže začneme týrem 5 a to je Churchill 1, taky dlouhodobě zanedbávaný tank ze strany VGčka. A tady se nám v podstatě, co stojí za řeč, zlepší čas zaměření u toho 75 mm děla o 0,2 sekundy. Což je fajn, protože to je ta vlastně topová 75, jestli se nepletu. Takže čas zaměření určitě je fajn, že půjde dolů. Vzhledem k tomu, že máte alfu jenom 135, tak by ten čas zaměření neměl být nějak moc přes 2 sekundy za mě. Pak je tady ještě zlepšení přesnosti, ale to je skutečně kosmetická změna. Škoda, že tomu Churchillovi třeba nepřidali trošku rychlost, já nevím, 2-3 km směrem dozadu, 2-3-4 km směrem dopředu, to si myslím, že by nebylo vůbec zlé. U té britské linie zůstaneme, protože další změny se týkají týru 6, Churchilla 7, maximálka o 5 km za hodinu, no, jak říkám, škoda, že u toho Churchilla 1 k tomuhle nedošlo, protože ten také zápasí s rychlostí, byť Churchill 7 je pomalejší, protože myslím, že jednička jede asi 25-26 km za hodinu. Rychlostování u Churchilla 7 o 2 km za hodinu nahoru, takže 25 dopředu, 14 dozadu, dejme tomu, že s tím už by se nějak dalo snad existovat.
Čas zaměření u Churchilla 7 o 0,3 sekundy, to je potěšující, a přesnost při otáčení věže, no, rozptyl při otáčení věže o 0,02. Tady v podstatě mě zajímá hlavně ta rychlost, případně čas zaměření, a to ostatní už je tak jako navíc. Asi se nedalo moc čekat, že by do tohle mohli sáhnout více. Možná třeba i 10 metrů dohled bych dal nahoru, ale co už. Rozhodně maximálka potěší, čas zaměření víc asi chtít nemůžeme. V současnosti Black Prince Tier 7, britský těžký tank. Tady máme změnu v podobě maximálky nahoru o 5 km dozadu, o 2 km, takže stejně jako Churchill 7, 25 dopředu, 14 dozadu. Doba nabíjení u toho topového dělá 4,5 sekundy, to znamená o půl sekundy se to srazí, takže DPM by mělo vzrůst, a čas zaměření 2 sekundy, tedy o 0,3, takže budete mít rychlejší reload a budete mít rychlejší čas zaměření. Z toho by mohly být pak pěkné hry. Ještě rozptyl při otáčení věže, ale to asi nás nezajímá. No a můžeme jít na francouzská vozidla, respektive na stíhač tanků AMX AC MLE 46, neboli Mlíko 46, Tier 7, francouzské TDčko. Čelní pancíř, tady už máme poprvé změnu u pancíře, se zvedne, nebo měl by se zvednout o 20 mm na 140 mm. To myslím si, že potěší, ale nezachrání to ten stroj. Čas zaměření u 100 mm děla o 0,4, to je docela dost, ale obecně si myslím, že jinak to není dost, že ten stroj by ještě potřeboval napumpovat víc a víc a víc, ale nestane se tak. Pojďme zůstat u Francouzů, ale přesuneme se k těžkým tankům, konkrétně Tier 8 IMX 65T. 65-tunka, horní skosený plát, respektive efektivní pancíř o 26 mm a horní skosený plát na straně čela korby je o 22 mm zvýšen, to znamená 220 mm pancíře, to je určitě fajn. Je otázka, nakolik to bude znamenat, že proti týrům 9 a 10 něco odrazíte, úplně si to nemyslím, ale lepší než nic. Ještě tady rychlost otáčení korby s podvozkem o 1 stupeň, tak to se asi hodí, ale je otázka, jestli to zaznamenáte. Dohled zvednutý o 10 metrů na 380 metrů, tak zaplať pánbu za to, protože ať si něco spotnete, když už nejste úplně ten frontline tank. Doba nabíjení 120 mm děla o půl sekundy dolů, znamená na 12 sekund. Zvýšení DPM to tedy znamená, a určitě tenhle ten stroj by to ocenil, ale stejně se nemyslím, že by ho hráli nějak davy. Standardní ještě munice, zvedne se i pene o 7 mm. Máme tady pak také další osmičkový těžký tank, tentokrát německý VK4502P. To, co nás zajímá, doba nabíjení se 105 mm o 1,2 sekundy, to znamená zrychlí nebo zvětší se nám DPM, zrychlí se nám doba nabíjení. Přesnost o ždibíček, čas zaměření ale ne, o 0,3 sekundy, to je docela solidní na 2 sekundy. A ještě tady máme hápka, která se nám zvednou o 30, ale to je zase jako lepší než nic, ale v podstatě je to takové jako nic. Rozhodně, co se vyplatí sledovat, tak to je armor, protože spod spoj horního skoseného plátu efektivní pancíř 260 mm, o tedy 48 mm a věž o 75 mm pancíře bude navýšena. Opět si ale myslím, že by tyhle ty změny měly nějak vést k hraní tohle stroje, to si opravdu nemyslím. Půjdeme dál, dál nás čeká takový otloukánek, dlouhodobý otloukánek vodka, a totiž T69, osmičkový střední zásobníkový americký tank. Tenhle stroj už od dob pravěku vodka potřeboval zlepšit. Čas zaměření u té 90 mm o 4 desetiny sekundy, to je fajn. Čas nabíjení zásobníku o 3 sekundy dolů, no zaplať pánbu za to. A i zvýší se pene na 200 mm se základní municí a 280 pene s prémiovou municí. Buďme za to rádi, armor bych možná také ocenil, ale spíše snad opravdu to pene, to DPM plus čas zaměření. To by mohlo znamenat, že s tím strojem se už dá pak něco zahrát. Teď je to opravdu tragédie. Pershing osmičkový, to je stejná bída. Američané ty střední tanky nějak moc neumějí na těch vyšších týrech, co se dá dělat.
Čas zaměření o 3 sekundy dolů, přesnost o ždibíček se vylepší, průbojnost standardní munice o 22 mm na alespoň trochu konkurenceschopný 212 pene. A doba nabíjení s tím 90 mm dělem o 1,4 sekundy, to znamená stoupne DPMko, zkrátí se čas nabíjení a zvýší se pene, takže VGčko jde tím směrem, že se snaží zlepšit to dělo a doufá, že si něco hráči nastřílí, to je otázka. Pak tady máme Bulldoga, no zásobník mu nevrátí, na to zapomeňte, je tady lehce zvýšená průbojnost se základní municí, s prémiovou municí, potom je tam čas zaměření, zlepšená doba nabíjení, takže DPMko o něco vzroste a lehce přesnost, takže určitě ano, ale časy zásobníku se už prostě asi nikdy nevrátí. Tier 8 AT-15A, to znamená britský stíhač, maximálka o 5 km za hodinu, couvání o 2 km za hodinu zvýšeno, takže 25 dopředu, 12 dozadu, to chceme. A stejně tak možná tak jako pancíř za tím mantletem dělá o 100 mm na 227, možná, že VGčko vidělo, jak někteří hráči dostávají přes řepu a chytlo se za vlasy, ale já si myslím, že hlavně ta AT-15 potřebovala tu rychlost a tu zkrátka dostala, takže nebo měla by dostat, což by bylo super. 110 Tier 8 čínský těžký tank, tomu se u 100 mm topového děla zvýší pene. Ono se sníží doba nabíjení a přesnost o něco a samozřejmě čas zaměření o 0,2. Jsou to takové jako kosmetické změny, až na tu dobu nabíjení zase myslím, že stojí za řeč. DPMko tím pádem vzroste a to určitě chcete. Spodní plát pancíře, efektivní pancíř o 21 mm. Dobře, dejme tomu, pokud mě někdo na vanu prorazí, tak si budu asi nedávat do polštáře. Potom jsou tady ještě změny u desítek, konkrétně čínské VZ113 GFT, zvýšení maximální rychlosti vpřed na 40 km za hodinu, super, měrný výkon, ten přepočet počet koní na tunu o 3,2 koně na tunu, takže to by také mělo pomoci s celkovou nemobilitou tohoto stroje. Potom ústivá rychlost, ta je opravdu bíná u standardní munice, takže zvýšená o 200 na 960 metrů za sekundu. Pořád je to po 1000, pořád je to nic moc, ale alespoň to není ultra subterén. Doba nabíjení o 0,5 sekundy, fajn, takže vzroste DPMko a přesnost na 100 metrů na 0,36 o 0,02. Takže to nestojí za řeč. Mě zajímá, že mobilita byla zlepšena a ústivá rychlost, případně ta doba nabíjení. Ten stroj to asi úplně jako nezmění, ale mohlo by to někdy pomoci, takže určitě fajn. Pak tady máme 2684 objekta Tier 10 stíhač, ruský stíhač tanků. Rychlost otáčení korby o 3 stupně za sekundu rychleji, dobře, to beru. Maximálka ale snížena a dost tedy radikálně na 10 km za hodinu na 40 km za hodinu. Není to jako tragédie žádná, ale co si budeme povídat, těch 50, je to paráda. Stejně tak měrný výkon, přepočet počet koní na tunu klesne o 2 koně na tunu, což není úplně dobré, prostě ta maximálka nebo vůbec ta mobilita, s tou se evidentně VGčko rozhodlo zatočit a tak s tím točí. Dále hápka klesnou o 100 na 1900, takže zase trošku jako nemilé a trošku to jde i ve šlépějích té 279 RK. Potom ještě se nám sníží pancíř na tom weak spotu, na tom dalkoměru o 20 mm, což je také škoda, ale asi se s tím žít dá. Spíš více mě mrzí právě ta maximálka, případně ty hápka. No. Další na holení pány je Tier 10 ruský těžký tank ST2. Tady máme rychlost otáčení věže o 7 stupňů na 23, doba nabíjení mezi výstřely o 1 sekundu dolů na 4. To je určitě fajn a doba nabíjení dělá o půl sekundy dolů, to je určitě také fajn. Není to opět změna, která by vyřešila problémy tohoto stroje, ale lepší než nic. Vzor 55, tolik hraný, tolik doporučovaný, tomu VGčko chce utnout trošku tipec, no zapnout tipec, protože doba nabíjení dělá o 3 sekundy nahoru, čas zaměření o 0,3 sekundy nahoru a ještě doba nabíjení mezi výstřely o 0,5 sekundy na 2,5 sekundy. Nic, co by se nedalo přežít, ale přece jenom je to nějaký krok k tomu, aby se
tyhle ty stroje třeba méně hrály, méně úspěšně. Je to možné. A to jsou všechny změny, které aktuálně VGčko chystá v rámci supertestů na update 1.22. Nechme se překvapit, co z toho nakonec vzejde, jsem na to zvědav. Každopádně vy napište do komentářů, které změny vítáte a které naopak nevítáte, které jsem vám v téhle relaci připomenul nebo ukázal. Opět rád si to přečtu a budu to brát jako takovou anketu mezi hráči, jak to vidí oni. To je všechno, díky moc za pozornost, mějte se, budu rád, když tam dáte like, if you like, a budu se těšit u dalších podobných informačních videí, případně u standardních recenzí, replayů či návodů z vodka.